Ja, sieht wieder zum T-Shirt gerade, ja. Ich denke, ist okay, ne? Ich hab bisher gerne noch mal Fußgänger. Mir hat das voll nicht gelogen. Echt okay? Ja, ja, ja. Hallo. Okay. Это в лайк скузи, да? Так, если гуми вай, в чем я там достал уполне... На погоду. Уполне как низ. Fajný, úplně super, teda úplně jako... Nechci tam hypeč stojí. Počkej, už jedem všetko. Rampa je dobrá. Pán Kolivo, dobrá praso. Je to úsek. To mám klin, a to si jak tam pěkně. Tady jde to auto. Já to mi zbuchu. Hlavně nespadni tam, tyjo. No to už by tě asi bolelo. No a tady nevím, jak to se.
pořejm to bylo blbé, tam jsem to trošku vyvolil. Thank you.